teď přátelé musím poděkovat Evičce Pilarové tady odsud z Kobylis na dálku za to, že objevila krásného chlapa. Vidíte, dívky, ženy s nádherným hlasem, s nádherným poslouchatelným repertoárem, i když dnes zaspívá 6 písniček a každá bude tak trochu odinut. Vidíte, nechajte se překvapit, protože teď to bude zážitek. Tak, kde vás máme? Solo sin